Hand gimmick. Ale ty tam vole. narveš reklam jako blázen, ti říkám. Press E, máme střílet. Tak mě nestřílej, ale... Au. Počkej, takhle to nemá fungovat, ale nikdo má... Vy mě má... Škorpe, ty mě máš v ruce. Tak jo, počkej, ano. My se teleportneme takhle. Ne, my si musíme prostřelit tam, no. Ne, musíte mě teleportnout. No však ale... Ježíš, tak je debil. Škorpe, vypadni! On mě má teleportem, ty mě tam, Jay-Z, vystřel. No, super bomba. Čau, kluci. No, no, mě musíte taky zastřelit. No tak, tak stříláme tě. No, ty no. Nočko, postav se na mě. A vystřel. No, já jsem tam takhle zasekl teďkon, tak... No! No, děkujem, že jsi to pochopil. No, musíš vystřelit do toho. Já jsem tě chtěl už dostat do domečku. Do té kostičky. Devať, já potřebuji skákat! No, děkuju. Tak tohle nepřeskočíme. Škorpe, musíš jo, to přeskočit. Ale... Musíme ale jít na sebe, že jo? Takhle, no. No. A já vás tady od to. Nemňa! To je dobre. Debil. Proč? No. Okay, ne, to je debil. Tak to asi nefunguje, ne? Jdi úplně na konec. Ty vole, tohle je rozjet na hlavu, ale. Kam jdeš? To je debil. Střel mě. Ne, já musím přeskočit. No, a mě střel ve vzduchu. A teď, a já skočím a ty, ty no. Střelíš. Jdi dál, jdi dál. Počka, co? No. A já řeknu, 3, 2, 1, teď tak vystřeš, jo? No. 3, 2, 1, teď. To bylo pozdě. Počkej, počkej, pál Ježíš. A co já? Ty krásná. No, no však zober ma. Jo, no, a tak on vystřel po mně. Ježíš. No, ty vole, základná škola. No, 15 ty vole, minut, ty jo. Ty vole, měšťanka. IQ test. Jiný Jay-Z může dělat v NASA. Dík. Dobře. Jo, to se přijto. Aha. Já už to chápu, dobrý, děká musím teda. No, no, pojď, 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 pojď. Musíš to taky zapnout? A jdem. Ale já spadnem. Musím nespadne. Ne, tak, ale ty tak ty to nesmíš mačkat, já to musím mačkat asi jenom. Počkej, počkej. No. Ještě mě. Počkej. Jeho tam no. Nechajme. Díky, slyšel jsem to. Škoda. Já... Tak ale... Ne, byli jste zlí. Halo. Co chceš, tak... Halo. On je přitom. Halo. On je přitom. Tak to nemačky, já tě zvednu, Ježíši, no. To no, je u nás. No. Hoši, tohle bude těžký, ale přeskočit. Ne, pojď sem. Počkaj, počkaj, ono to nějaký dělo... Ne, choď pryč, nie, neodpriťahuj. Koho? Mňa nepriťahuj, já ani škorp. Nepřitahuji. Tak pozor, my sa musíme odkopiť, choďte preč. Jdiš preč! Hýbaj. Počkaj, stop, musíme prísť na to, jak to ale funguje. Ale ho pořád přitahuje! Ty debil. No počkej, ne, ty musíš jumpnout a my tě... Ne, blbo, ne. Ne, tak mě musíš priťahuj. Zvednout, ne. Tak si to vyzkoušejte tady. Počkaj, priťahuj ma. Jo, teď tě přitahuju. No. Ne. Jakože nespadneš, myslíš, že ještě budu jo. No, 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 tak... Tak, tak jo, tak zkus ho přitahovat. No, no. A ty jdi. Debil! Jo, jdeme od začátku. On to běžel za mnou. Jako to chtěl proběhnout, nebo co. No, ale nic temačky, no. Ale skoč! No. Mě ještě. Díky. No. Přitáhni ho. To nejde. Ne, přitahuj, je to úplně no. Jedno. No a pust mě. No a... No a teďko to buď na... No a jenom ho posuň. No ty a teďko... přitahuj. Teďko tě tnočku bude přitahovat. No a teďko mě. No, no. Easy, úplně jako. No, děkuji. Kokos, nevětě, jednoduchá hra, ty vole, toto je hamba. Tak tohle nevíde, do 10 minut. Ježíš, 3+, ty jo, 3+.